Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího videjka z Pokémon GO. Jelikož se nám objevily teďka nějaký novinky, tak my se na ně určitě podíváme. A samozřejmě ještě nám pořád probíhá Halloween event, tak doufám, že chytíme nějakého toho Shiny Spiritomba. Jdeme na to. No, tak my se tady na chviličku sedneme v Riegerových sadech. Dneska je trošku zima oproti poslednímu dni, to bylo fakt hezky, dneska je fakt trošku zima. My už tady máme otevřenou stránku LeagueDuck, na který jsou skvělé informace právě o Pokémon GO a co nás čeká za nadcházející eventy. Tak první event, který nás čeká, je Duskull Spotlight Hour, který nás čeká dneska, tak doufám, že jste ho nezapomněli, protože toto videjko vydám až den potom. No a další event, který se nás bohužel netýká, je tenhle ten Day of the Dead event. Bohužel platí jenom pro Latinskou Ameriku, takže to se nedá nic dělat, takže to rovnou přeskočíme. Ale další docela hodně zajímavá novinka je tenhle ten November Research Breakthrough, který bude probíhat od 1. listopadu do 1. prosince, takže celý měsíc, takže to si myslím, že je úplně super. A z toho researche budeme moct dostat Togetika, takže pro ty z vás, kdo nemáte Togetika, určitě tenhle ten breakthrough udělejte. Za 7 dní, nebo jakoby za 6 dní, nás potom čeká tady Cubone Spotlight Hour, což nevím, jestli je úplně zajímavý, protože já Cubona mám už několikrát, sice nemám stovkovýho, tak možná kvůli tomu stovkovýmu. Každopádně bonus budou dvakrát Stardusty za chytání, což si myslím, že je docela zajímavý. A samozřejmě budete mít možnost chytit Shiny Cubona, takže pro ty z vás, co nemají Shiny, což jsem i já, tak to platí i pro mě, budeme mít možnost získat Shiny, což je super. A myslím si, že hodně zajímavá novinka je tady pro ty, kdo ještě nemají Lugiu, protože ta se objeví na raidech 5. listopadu a bude tam až do 16. listopadu, což si myslím, že je super. A samozřejmě tam bude taky Lugia Shiny, což je úplně super, si myslím, pro ty z vás, co Shiny ještě nemáte. Já nemám ani tu obyčejnou, ani Shiny, takže já se na ní opravdu hodně těším. Pokud nemáte kamarády, se kterými byste šli na raid, určitě se zastavte na náš Discord, kde seženete spoustu trenérů do vaší party a můžete jít takhle raidovat společně. Musíte být trošku trpěliví a nesmíte tam furt psát, ať se dokážete domluvit, protože v tom je potom trošku problém, když tam lidi hodně píšou. Podíváme se samozřejmě na další novinky a máme tady Animation Week 2020, který začíná za 9 dní, což znamená 6. listopadu a bude trvat do 12. listopadu. A co se tam bude dít vlastně? Research inspiruje multiple episodes. Jasně, bude tam nějaký limitovaný research, takže ho určitě udělejte, ať se vám započítá do specials. Já jsem teďka neudělal toho Drifluna, což mě docela mrzí, protože ty poslední dva úkoly jsem nějak neodklikal. No a spawnovat ve wildu se nám bude Bulbasaur, Pikachu s čepičkou, kterýho jsme měli teďka v tom Spotlight Auru, Execute, Cubone, Scyther, Dratini a Cyndaquil. Všechny budete moct chytit i Shiny, což si myslím, že je super. Ze 7-kilometrových vajec si budete moct vylíhnout Cubona, Pichu, Riolu a Mantaika. Ty první tři budete moct vylíhnout i jako Shiny formu, což si myslím, že je zajímavý. A na raidech se nám bude objevovat Ivysaur, Pinsir, který může být Shiny, Snorlax, Lugia, taky může být Shiny a Golurk, což je z toho potřebuji hodně nachytat, protože zatím jsem nechytil vůbec dobrý IVčka. Nakonec se tady taky říká, že Shiny Cubona už si samozřejmě chytit můžete, akorát teďkon na něj možná budete mít větší šanci. Kdo ví? A tohle ještě nejsou úplně všechny novinky, máme tady ještě jeden Jigglypuff Spotlight Hour, který nás čeká za 14 dní, to znamená 10. listopadu od 6 do 7 večer. A jako bonus budete mít dvakrát XPčka při chycení, což znamená, že budete mít nějakých 200 XPček s Lucky Eggem 400, což si myslím, že je docela fajn. A jako další novinka je tady ohlášený Swords of Justice in Raids, který bude probíhat od 16. listopadu do 24. listopadu. A kdo se nám na těch raidech bude spawnovat? Bude to Kobalion, Terrakion a Vizirion. Doufám, že jsem všechny přečetl správně, pokud ne, tak mě samozřejmě opravte v komentářích. 17. listopadu nás potom čeká Mew Spotlight Hour, kterou už jsem ohlašoval, myslím, pokud ne, tak ji teďka ohlašuju. A bonus budou dvakrát catch candy, to znamená, že kdykoliv chytíte nějakého Pokémona, tak nedostanete jenom 3 candy, ale dostanete 6 candy. Když použijete pinapku, tak jich budete mít 12. To je paráda. 24. listopadu nás čeká Barboach Spotlight Hour a u něj je bonus dvakrát transfer candy, to znamená, když transfernete Pokémona, tak nedostanete jenom jednu candy, ale dvě candy. OK. A tohle to už jsou všechny oznámené novinky, takže my si jdeme trošku zachytat a chytneme taky nějakého toho Shiny Spiritomba. Pár lidí jste mi psali, že jste ještě neviděli, jak tady raiduju Darkraje. Zrovna mi náhodou někdo poslal nějakýho, ono je to trošku složitější s tím, že i tady u nás v Praze prostě není moc raidů, kde byste se přidali a najednou bum, je tam 10 lidí. Teďka jsem byl pozvaný do Austrálie, je tam 8 lidí, čas máme ve 3/4, HPčka v půlce, takže tady to bychom měli dát úplně v pohodě. Tady máme i našeho buddyho, který dostal teda hroznou řachu. Yikes, to je strašný. Ten Darkrai dává opravdu strašně velkou damage tím svým Shadow Ballem, každopádně už je skoro u konce.
teď mi vyřadil, myslím, posledního Pokémona. Yes, tak já se zkusím ještě přidat druhým. Yes, můžem se rejoinout. Mě to právě už takhle asi jednou nebo dvakrát vyhodilo normálně z té lobby, když mě to takhle jakoby vyhodilo tu první partu a pak už jsem se nemohl znova napojit, což je docela takový, myslím si, že by měl Niantic vracet za takovýhle bugy ty raid pasy. Každopádně děkuju za invite ještě jednou. No a teď už se jdem chytat Darkraje. Máme 16 bólů, to bychom mohli dát snad, ne? OK, tak je tady shiny Darkraj, což je úplně super, wow. No tak teďka jenom ho opravdu chytit a nepřijít o něj. Hodně těch Darkrajů mi zdrhá. Ježíš, to byl strašný hod tohleto. No tak doufám, že se nám ho podaří chytit, protože na video, kdyby mi utek, to by byla smůla. Oh, já jsem zapomněl, že shiny jsou vlastně na první ball. Yes, tyjo, já jsem mu měl dát pinapku, protože bychom měli 12 candy. A Ika zazmatkoval. No každopádně máme tady Darkraje shiny. Jeho IVčko není úplně nejlepší, každopádně má docela dobrý útok a je shiny. No super, takže myslím si, že je docela dobrý začátek. No a my už se teďka zase někam trošku rozejdeme, protože když se tady podíváme na to nejdůležitější dneska, tak tady máme tenhle ten research task. A máme ještě chytit 3 ghost type pokémony a 14 dark type pokémonů. Takže snad se nám to povede. Ti dark type pokémoni se docela blbě chytají, protože se spawnuje jenom Murkrow a Rattata, myslím. Takže jak vidíte, mám jich víc jak o polovinu míň. Tak snad se nám je dneska podaří nachytat a hlavně jako odměna je totiž právě za ně ten Spiritomb, což je super. Tady si zatím chytneme T-Piga, je to 13-kový CPčko, což je úplně v pohodě. Na něj hodíme jenom Pokeball. Každopádně hodíme mu tu pinapku, aby jsme dostávali samozřejmě co nejvíc candy, protože teď toho chci fakt co nejvíc využít. Jediný problém je takový, že se moc nespawnujou ti jiní pokémoni, jsou tady hlavně ti eventoví. A pokud byste chtěli i jiný pokémony, tak můžete porazit třeba raketáky, protože tam se spawnujou pořád ty stejný pokémoni. Pim, great. Doufám, že jsem mu dal pinapku. Tak, máme ho chycenýho, což je super, T-Pick, dalších 12 candy, super. No a jdeme dál. Tady si chytneme Chapeta 360 CP, dáme mu zase pinapku a to by měl být další ghost pokémon, takže pim, ou. Oh. Ne, nemám rád právě toho Chapetíka, jak takhle vždycky uhne, jak jenom řekne teďka ne, tenhle ten hod se ti nepovede. Každopádně máme ho chycenýho, což znamená, že máme dalšího ghost type pokémona. Tady si chytneme Miss Drevusku. Yes, i když to nebyl great, tak tam zůstala. Takže už musíme chytit jenom 3 ghost type pokémony, což tady je jeden třeba Drifloon. Já se omlouvám, že jsem v tom posledním videjku říkal fakt strašně moc často Drifloon, že se mi tam prostě to téčko, furt se mi tam dávalo to téčko, nevím proč. Takže se omlouvám ještě jednou, že jsem to furt takhle kazil. Já jsem to nedělal schválně. To prostě, mě to tam prostě skákalo samo. Takže už máme chytit jenom poslední 2 ghost type pokémony, takže si tady chytneme třeba Duskula. Tak a už nám tady zbývá chytit jenom posledního jednoho ghost type pokémona. Já tady stejně chytím ještě T-Piga. Think great, díky, čau. Tak, T-Piga máme chycenýho. Teď si můžeme třeba chytit Zanguse. Oh, holuby na cestě. Takže vezmeme si Ultra Ball, dáme mu pinapku. Ať zase zbíráme co nejvíc těch candies, jako vždy. Zangus je chycen, super, dalších 12 candy do inventáře, yes. Tady máme dalšího Duskula a tohle to už by měl být poslední Pokémon do toho questu jednoho, do toho research tasku, takže mu hodíme rovnou tady Ultra Ball, ať se s ním nezdržujem. Super, je tam, máme hotový quest. No a teď si teda půjdeme chytit toho Spiritomba, takže doufám, že to bude shiny. Ne, není to shiny, tak hlavně ať má teďkon hezký nějaký CPčko. Vezmeme si Ultra Ball. Pim, great. Ne, vyskakuje nám, je to zlobítko, takže mu dáme další. Možná bych mu mohl dávat Silver Berrysku, aby tam vydržel v tom bowlu. Každopádně snad by mohl zůstat, co? Co myslíte? Yes, je tam, máme dalšího Spiritomba, což je super. Tak, teď jsem... máme dalšího Dark-type Pokémona. Jsem nevěděl, že Spiritomb je taky Dark-type Pokémon. Každopádně zkontrolujeme IVčko a IVčko je pod 90, což není nic extra. Je trojkovej, ale prostě není to ideální IVčko. Škoda. Já mám takový pocit, že normálně ten T-Pick se nám tady spawnuje, protože tady je nějaký nest asi v Rigrových sadech. Takže možná, kdo byste neměl candy na T-Piga, tak si můžete zajet sem do Rigrových sadů, pokud vám to situace umožňuje. Každopádně tenhle nám zdrhne. Ajajaj. Tady máme Teddy Ursu, dáme mu zase pinapku, ať máme pořádně hodně candy, ale stačí nám hodit na něj jenom Pokeball, kdyby nám neskákal. Pim.
Nice, takže toho máme určitě, to se nemusíme ani koukat. Máme Týpiga, teda tedy Ursu. A tady máme Pokémona, u kterého už fakt nerad říkám jméno, protože ho furt komolím. Je to Sableye, když tak mě opravte v komentářích, já už se to fakt zkusím pořádně naučit. Myslím, že to je Sableye, že jo? Že to je Sableye. Hodíme na něj Great Ball, pěkně Great. A kdyby neskákal, tak na něj hodíme Ultra Ball. Ježíš, ale on skáče, on je hodně divoký. Pim, Great, díky, čau. Každopádně máme ho chycenýho, takže jdeme dál. Super, máme tady dalšího Murkrowa, dáme mu pinapku a dáme na něj Ultra Ball, pim, a bohužel jsem nehodil Great. On ten Murkrow docela často vyskakuje, ale snad nezdrhne. Oh, fuj, dobrý. Já mu dám normálně radši Silver Berriesku, protože jich mám strašně moc a potřebuju se těch berísek zbavovat. Já na ně dávám tyhle ty berísky, aby mi prostě nezdrhaly, protože oni ty Murkrowové docela umějí zdrhat, však to znáte. A fakt ty Dark Type Pokémony teďka docela hodně potřebuju, takže tak. Podíváme se, jestli tady je nějaký Dark Type Pokémon. Každopádně myslím si, že tohle to uděláme rychlým fast catchingem. A už je tady poslední Miss Drevuska, takže zase si vezmeme Ultra Ball, týhletý dám Silver Pinapku, protože proč ne, když jich máme tolik. Pim, další Great. No a tady už jsem neudělal fast catch, takže můžeme jít zase dál. Tohle by měli být chycený všichni Pokémoni z tady týhletý oblasti, kde teďka jsem. Jsem tady před Riegerovou sochou, nebo před sochou pana Riegera, podle kterého se jmenuje tenhle ten park. No a já už vyrazím do ulic, zkusím pochytat co největší množství těch Dark Type Pokémonů. No a ozvu se, až nám bude zase chybět jenom jeden. Já už jsem dorazil na náměstí Míru a my tady máme další raid na Darkraje. Pozval mě czruby.cz, děkuju ti moc za pozvánku. Je nás tady 11, takže si myslím, že by neměl být problém ho porazit. Otázka, jestli ho chytíme. Tak, tady se vyhneme týhletý Shadow Ball, prej ne. Ups, dává fakt strašný rány. Kor, já jsem si zapomněl, ježiš, omlouvám se za ten vítr. Trvalo to asi minutku a něco a byl poražen. CZ Ruby, díky ještě moc jednou za invite. A já se tady teďkon schovám tady k tomuhle tomu kostelu, aby na mě nefoukalo a abych tady byl schovaný. Máme 14 bolů, nepodíval jsem se, jak dlouho mi to trvalo, když tak mi to napište do komentáře. Tenhle má 2118. To je skoro stovka. To by mohla být 98, 96. Hej, není úplně dobrý na toho Darkraje plejtvat ty boly. To je přesně to, o čem mluvím. Ne, protože ten Darkraj se fakt blbě chytá. Tak, počkáme, až zautočí. Yes. Tak, tohleto je aspoň Great. Já se vždycky snažím házet Excellent, aby tam prostě zůstal na 90%. Každopádně, yes, máme ho. I ten Great stačil, aby jsme ho chytli, takže už máme chytit jenom dva Dark-type Pokémony, protože jsem po cestě tady nějaký chytil. Něco jsem vám i ukázal. Každopádně, teď se podíváme na to jeho IVčko, který je 93, takže tohleto si myslím, že je Darkrai, který ho už budu upovat. Já si k němu rovnou napíšu 93 a up. Protože tohleto je opravdu krásný Darkrai, i když není shiny, je to prostě furt 93. No a každopádně my jsme tady na náměstí Míru a budeme ještě chytat. A já už jsem teďkon v Londýnské ulici, je tady trošku větší klid než na náměstí Míru, jak jsme byli. Každopádně tady už si jdeme pro posledního Darktype Pokémona, pro Rattata. Každopádně, že bychom se tady chytili ještě Pikachu v Mimikyubovském oblečku, ale to bychom mohli. Takže já mu dám znova Silver Pinapku a hodíme znova Great a uvidíme, jestli ho chytnem. Super, máme ho. Každopádně teďkon teda se podíváme, jestli tady někde v oblasti je ten Darktype Rattata. Vidíme ho? Ano, tady ho máme. Takže tohle to bude poslední Rattata do toho research questku, research tasku. Dáme ti samozřejmě Pinapku a pim, oj, dobře to odrazil. Ještě jednou, tak, Great. No, tady už by měl zůstat, tak uvidíme. Jinak tahle ta ulice je docela hodně hezká. Když jsem ještě chodil na základku, tak jsem tady studoval ve škole a doufejme teda, že tady dostaneme toho shiny Spiritomba. Prosím, shiny, ne, zase ne shiny, to se nedá nic dělat. Takže se připravíme a zkusíme hodit Excellent. Pim, Excellent, yes. To je snad první Excellent, co se mi podařilo tady na Spiritomba. Ten Excellent by mohl zajistit to, že zůstane v tom Ultra Ballu a je tomu tak, takže to je super. Podíváme se rovnou samozřejmě na jeho IVčka a jeho IVčka nic moc. Měl jste někdo štěstí na toho Spiritomba, protože já jsem zatím nechytil žádnýho s hezkým IVčkem, jako fakt hezkým. No a my už jsme tady obešli úplně všechny možné ulice za náměstí Míru. Každopádně teďka přicházím tady k gymu. Tady akorát musím nahoru vylíst nějak. V pořádku, to jsme zvládli. No a tady máme každopádně Squirtla zase s kloboučkem.
Takže já si ho ještě jednou vezmu, protože mám obyčejný raid pass, takže nemusím utrácet žádnej remote, což je fajn. OK, já se omlouvám za ten hluk, každopádně Squirtla mám jenom jednou a chtěl bych ho víckrát, abych ho když tak měl ještě třeba pro někoho na tradenutí, pro nějakýho kámoše. Takže tak, my se tady počkáme. No a my se uvidíme, až nám tady odběhne čas. Každopádně hezká fontánka tady je. Jo. Teďka přijdu jako cirkusák normálně. Já tady chodím pořád do kolečka jako takový ten týpek, co vede koně, jak na něm jezdí děti. No to je super. A máme tady Squirtla, takže myslím, že nám to potrvá takových 12, 15, 18, maximálně 20 sekund. Tak uvidíme, jak ho tady porazíme. Každopádně Zapkanon se nám právě nabil a myslím si, že to bude první a poslední útok, který mu dáme. Ne, ještě mu pár ještě malejch mu musíme dát. Každopádně Squirtle je poražen. To nebylo nic těžkého. Takže hodíme mu silver pinapku, protože má trošku větší CPčka, jen tak, protože jich máme hodně a potřebuju se jich zbavit a hop. Great je tam, takže doufám, že ho chytneme na první. Pokud ano, tak budeme moc běžet dál. Super, máme ho chycenýho, to znamená, že my můžeme běžet dál. Akorát já doufám, že se tady nerozbiju. Docela dobrý. No a my jdeme už tamhle tím směrem. No a byť to nevypadá, tak už jsme venku asi 3,5 hodinky. Každopádně my bychom tady možná mohli mít pro dnešní videjko taky další zápis. Tady je Svílou, takže tohle to by měl být další zápis. Já myslím, že si ho pletu ještě s Vingulem, kterýho jsme chytali tenkrát v Grébovce. Každopádně je furt tady nahoře, tak mu zkusíme hodit vysoký hod. A uvidíme, jestli nám tam zůstane. Každopádně měl zelený ten catching, to kolečko měl zelený, takže bychom ho měli mít na první. Yes, je tam, takže bychom měli mít další zápis do Pokédexu. New Pokémon, yes. Parádička, takže další zápis v dalším videjku. Takhle to má vypadat. Jak jsem říkal, tak jsem venku fakt asi 3,5 hodiny a zatím se mi nepodařilo ani jednou vytočit chycení těch 18 Dark Type nebo Ghost Type Pokémonů, ani vyhrát dva raidy. Když dostanete tenhle ten úkol vyhrát dva raidy, tak tam máte 50% šanci na to, že můžete právě dostat Spiritomba anebo Yamaska. Takže tyhle ty tři úkoly rozhodně nevyhazujte, když je budete mít, protože za ně máte hezkou odměnu. Pim, to byl hodně křivej. Každopádně, jelikož už máme po čase oběda, tak já se fakt musím jít teďka najíst, protože mám strašný hlad. No a jelikož mám taky hodně materiálu už natočenýho, tak myslím, že už pro dnešek nic natáčet nebudem. Možná zítra, možná pozítří. Každopádně tohleto videjko vydám zítra, což znamená jakoby dneska. No a dneska bude stream, takže jste určitě zvaný. Přijďte na náš stream, bude to sranda. No a jelikož jsme si udělali opravdu dlouhou a krásnou procházku, tak já si myslím, že pro dnešní videjko už to stačí. Každopádně Halloween event potrvá ještě 6 dní, takže určitě máte čas si nachytat Spiritomba i další Pokémony a hlavně využívejte ty pinapky, ať máte co nejvíc candy na Pokémony, na který je nemáte. A pro dnešní videjko už je to všechno, takže budu moc rád, když tady zanecháte like, popřípadě odběr a budu se na vás těšit zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čau.